Zlínský kraj patří k významným investorům v regionu. Stovky milionů ročně vynakládá jak do nových staveb, tak do rekonstrukcí a oprav v oblasti školství, kultury a sociálních služeb i jinde. Proto je pro představitele kraje pravidelné setkávání se zástupci největších stavebních firem v regionu důležité. Pravidelná schůzka hejtmanem s našimi titány průmyslu ve stavebnictví je důležitá nejenom proto, aby jsme informovali, co chystá kraj, v jakých projektech se připravují velké záměry, aby se stavaři na to mohli chystat, ale hlavně si jít i pro zpětnou vazbu toho, co v území funguje, co nefunguje a co případně hejtman v rámci třeba i jednání asociace může stavařům pomoct. A právě takové setkání letos koncem září opět uspořádal Svaz podnikatelů ve stavebnictví. Společně probrali například investice v oblasti sociálních služeb. Příští rok čeká kraj řada projektů, mezi nimi například stavba nového domova pro seniory v Liptále za více než 350 milionů, který bude nejmodernějším zařízením svého druhu v Česku. Jsou i jiná témata, která trápí společně, a to je třeba otázka učňovského školství, technického vzdělávání, to, že zejména stavebnictví nemá odborníky, nemá uchazeče z řad stavařů, ať už jsou to učňovské školství nebo i třeba stavební průmyslovky. Samostatnou kapitolou, co se investic týká, je zdravotnictví. Největší výzvou je pro hejtmanství postupná modernizace Baťovky. Společně se stavaři diskutovali, s čím vším se kraj potýká, a zároveň seznámili s dalším postupem.